Tak, začne. Tak máme. Tak už tak si dáme. Máme. Tak máme. Máme psány nějaký. Strašně moc takových už tam je. A my teď, jak se vám ukážeme, co si děláme, to si můžete taky hrát. A ještě vám ukážem, no tak vám ukážu všechno tady z toho tady. Třeba tady máme E9, to 1000, to máš hlaváček. Tady má úplně všechno, co potřebuje. Tady je třeba A. Tohle. Tohle všechno jsme udělali. A pak ještě to bylo tohle. Tohle to máš. Pokud se do mě. Takovýhle lepší. No, vždycky mi dají. Já to neměl ještě ani jedno, ale to potřeba té vápny. Fajn. No, ukážu blízké. To máme jeho pokud. Tak, tady. No, prosím, že jste to viděli. A já budu končit. A uvidíme se u dalšího videa.